Príjemný silvestrovský večer, priatelia. Dovolte mi vás privítať na tomto našom kúpeľnom námestí v Trenčianskych Tepliciach v tento slávnostný deň, kde dúfam, že spolu privítame a oslavíme príchod nového roku 2024. A ja už na pódiu vítam našich kamarátov a perfektnú kapelu Richard Kmoch a skupina Gemini Hity Dalibora Jandy, ktorí nám prišli zahrať z ďalekej Českej republiky. 400 kilometrov cestovali, chalani, je to tak, Ríško? Ne, Edo, 270. No ale späť to budete mať 400. Ale cestovali ste 4 hodiny. No, tak ďakujem. Takže priateľa, dúfam, že sa zabavíme, počasie nám drží a ja už nebudem zdržiavať a vychutnujeme si tóny tejto hudobnej skupiny. Nech sa páči.
Zabíjnu se děvče svál, větrá koukal jako fér. Já už nový kochtej, to skladně s proudem tek. Já už nový kochtej, z jahodových řek. Koukal jsem na ní jak jojo, jak si kuplatá toče. Koukal jsem na ní jak jojo, měla krajku ve vlase. Já už nový kochtej, to skladně s proudem tek. A vidíš, lidi si najdou. My půjdeme tam, kde muzika je škola hrou. Roky to já mám tak rád. Roky to je můj velký kamarád. Roky to je hudba všude kolem nás. Vymysleli víla, měla přijít naše horká chvíla. Zas jsem s ní měl přijít víc, lásky nikdy pro pásu vezvanou. Teď už vím a vše můžu říct, jistou nemáš nikdy holku žádnou. Jsem si měl žívat víc, dotýkat se její přání zlehka. Teď už vím a vše můžu říct, láska je věc neskutečně křehká. Ven, do volno, a mi
studium vypíjet reggae. Po
pouzem a řekl: Suzy, já bych chtěl láskou svět. Oči jsem zapot, vypůjzy, a co dál? Hádej, a co dál? A pojďme všichni! Právě jsme kličku hroudy, to znáš. Kamaráde, já jsem vyhrál. Dálku, kříže bude mát. Víš přece, jak vláda končívá. Jako ten, že bude s tím pozvou posun v okina. Ona dva líst duchu má, on začíná. Kolo se kroutí dál, on to už práci vzdal. První se zastavil, u prvé zvlášby byl, čivo jí nastavil, nevyhrál. Kola se kroutí dál, on to už práci vzdal, on vstupně vítězů silný zkrál.
kvůli keyboard, saxofon, vokální zpěv. Máme Jinovský! Zpíval celou dobu a rozumně s vámi rozmlouval, to je pan Richard Kmoch. Ahoj! Já chci ještě jednou poděkovat paní primátorce a tímto jí zvu na pódium, kde pak jí máme. Protože spolu se rozloučíme s tím starým rokem a věřme tomu, že ten nový rok bude lepší. A kdo budete mít zájem, myslím si, že v létě bychom tady měli zase mít kouzet, možná, že jo? Už to tak nějak dohadujeme. Takže přijďte a bude to určitě víc těch písniček. Dneska jsme to museli schopnout takhle nějak v rychlosti. Takže ještě jednou děkujeme, že jste přišli. Rádi jsme přijeli a přijali pozvání uzavřít tento rok s váma. Ahoj! Richard Kmoch a skupina Gemini, hity do Gorajandu. A já už na pódiu vítám našu paní primátorku města Trenčianskej Teplice, Zuzanu Frajkovou-Durmekovou, a poprosím ji o krátky. Já ještě paní primátorce, vy to podržte. Jsme vám přivezli taky, abyste měla na nás památku. Dostala jste to první, tady máte to druhé. Takže to máte takový malý darček od nás. Pekne za CDčko, ďakujem pekne v mene všetkých, ktorí prišli na kúpeľné námestie k nám do Trenčianskych Teplíc. Či už sú to domáci, či už sú to tepličári, alebo sú to ľudia, ktorí majú radi naše mesto, ktorí sem chodia na silvestrovské pobyty, pretože ste tu aj takí, ktorí mi povedali, že chodia sem 30 rokov, presne v túto dobu, takže naozaj mám veľkú radosť z toho, že ste tu, či už domáci alebo návštevníci, pretože toto je vlastne ten cestovný ruch, že chodíte k nám, vraciate sa. A my sa snažíme, aby ste sa cítili dobre. Takže, milí priatelia, všetkým vám prajem všetko, všetko len to najlepšie. Predovšetkým zdravie, to netreba o tom hovoriť, to je to najdôležitejšie. Ostatné si už nejako zariadíme. Takže ďakujem pekne všetkým za celoročnú priazeň a aby sa nám spolu všetkým v Trenčianskych Tepliciach dobre žilo. To je moje želanie. Já se připojuji samozřejmě s tím zdravím, protože to ostatní, jak se říká, je úplně zbytečný, to je, vždycky to nějak zařídíme. A jak já říkám, peníze nejsou to nejdůležitější. Ano, jsou potřebný, ale nejsou to nejdůležitější, protože nejdůležitější je co? Láska, zdraví. Aby jsme se všichni měli rádi, aby to všechno bylo v pohodě. Odpočítávat budeme, keď přijde čas, máme ještě nějakou minutu. Ještě. Já nevím, musíš to hlídat, Edo, já nemám konětí, jestli se jdou dobře. Dokonce dvě minuty. Ještě to pijem. Tak něco rob, Edko, keď máme ještě dvě minuty. Jak jsme to načasovali zle. Ideme počítat od 60. Práce cigarety. Že Češi a Slováci, jak my vždycky říkáme s Edou, s naším zvukařem, jsme takový bratia. Vždy jsme boli, a my to taky vedeme samozřejmě. Přijatelé, blíží se to
94. Ne, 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 ne